Jednoho krásného letního dne se šly dvě kamarádky projít do parku, aby si spolu konečně po dlouhé době popovídali. To ovšem ještě nevěděli, co je čeká. Co je v žen, Klaudie? Ale už to není, co to bývalo. Vážně? No jo, taky mám teďka problémy se svým Lumírem. Je stále na cestách, znáš to? Lumče, jo. On se mi zamluvil, docela Lumče. A víš co, dám ti na něj číslo? Ne, nemusíš. Frederik, to je můj nový, já mám nový objev, jmenuje se Frederik. Máš hezkou manikuru, ukáž mi. Oh, já vím, taky ti mohu udělat. O 2 hodiny později. Dobrý den. Jste to vy? Vy jste mě volala? Ne. Pro boho, co se tady stalo, prosím vás? Já to potřebuji rychle vědět. Já se omlouvám, že jsem přijel později, ale my jsme měli hodně práce, víte? Klaudie, je tady oběd se mnou. Klaudie, kdo? Počkejte, já se musím... Moje kamarádka. Já se sám třesu. Klaudie, jasně. Kolik mi Jarku? Jasně. Co se tady stalo, paní, prosím vás, pověste mi, slečno. Proboha, co to držíte, řekněte mi to, paní. Teď vidím, že... Jak, Klaudie, teď ta přece, kde je vlastně ta Klaudie, teď vy jste mi ani neřekla, co se... Rychle řekněte mi od začátku, co se stalo. Prostě jsme si tady povídali a z ničeho nic jí sežral ten křak. Já jsem prostě volala počkejte, vás jak vás... A to nešlo, protože ten křak už vyhodil jenom tohle. Proboha, co to... Řekněte mi... Pojdu! Já už se s nikým tak nebudu. Botu, počkejte, botu. Proboha, kde jste? Kde mi utíkáte, prosím vás, pojďte mi to vysvětlit. Pojďte, staňte, jste v pořádku vy aspoň. Vám se nic nestalo. Ne, prosím, já tady vás... už nechci být, já prostě tady už nemůžu být, papete. Tak počkejte, já vám zavolám, jo, já nemám mobil. Já bych vám zavolal sanitku, ale... Nemáte... Já si ji zavolám. Zavolejte. Ukažte mi, kde zmizela. Já to potřebuji vědět. Tam v té díře, nevidíte to sakra. Do pytle! Do prdele. To je škoda. A uplynulo již mnoho lun, než křak vyjevil opět svá strašná tajemství.